أصبر صبر بسيرة تهدر بسيرة تشكر أولا هدوك تبيان أبتا تازلر ولكن تتبع أبت بس ترسل ترسل كيوه سرونتا جولا شارين سينتس بطاوية مرينتا نحن تستدريجة تجمعين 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 Velmi dobré tempo, věřte na tým. Ono věci zbývají do vrtáčky, kde si zbývají, ale už je tady síla a holinka. A to je o ty roce, protože už je vidět cíl, už je vidět světa. A podívejte se, podívejte se, ale je to víc, jak se to hodně, to se zbývají. Celé to podívejte, celé to hodně, Dobrý.
temporada, Martin Bajet, o campeão. Muito obrigado, e você está prestando a perguntar o que está. A la victoria de Jorge Estrella, permite a este parque que se rinde en Pasquis.set, la Joca de Ricocci. Oreste de este tramo, y una buena sesión, hasta el regidor de nuestro evento, y para la victoria, ser un chance. Austrálo sunce svěřence, skutečně to bude té solidní vypadá na opravdu velmi dobrý čas. Bož! Poslední metr. Rozkolik se svěřím tempem. Výborně rozhodný to se je 400. Dobrýná do posledních metrů a už máme síly. A ještě tady máme Martina Bože, který sportuje a dává všechny síly do posledních metrů. Pojď, Ondřej, pojď! Drž si to, furt stejně! Já ještě všechno nevěděl, je tento, ale velmi dobře běží Ondřej Šandera. Je to první novinka. Já ještě všechno velmi dobře, to bych už byl co chtěl, nebo bych neříkat. Ondřej Šandera za ní, pojď, pojď, pojď! Zastupka už zaujímají borci a Jarek se do toho řídí do cíle. Ano, podívejte se, jak je ten poběží, vytáhne všem stasy, to výborný, to bude velmi dobrý čas rytí. Jarek se do toho řídí do cíle, Jarek se do toho řídí do cíle, Jarek se do toho řídí do cíle, Jarek se do toho řídí do cíle. A tím je odložené, PSS! Poslední 53! Pojďme se do PSS! Matěj! Dobrý! Výborný! Pěkně! A teď ještě tady vypovat! Kouna tratí. Pojď další. První zatáčka. Splněné. Oba borci běží téměř na stejně. Uvidíme, komu bude vítěz do závodu. Zajímavé to je má kratší dráhu, takže to je teď, že se zkresluje. Teď to je malinko přidává, dostává se nám dovolen po 10 metrech. Už malinko vede, i to pojád výborně vede už to vše, pojďme doši, teď si jdete. Poslední zatáčka. Pojďte, pojďte, pojďte. První zbírá, zde je sektora. A tam vidíte, že to je něco, jsem to ještě do první novinka. Pojďte, pojďte, pojďte. Jeden z nejsi na kej, na kej, na kej. Zde je něco si dává, co si dělá něco. Jdeme si si dělá, co si dělá. To se mi dělá, co si dělá. A zde je něco s tímou. Jeden se, hned mi se podstatilo, že pár metrů. Výborně. A je to tady. Pane Krátký, nárokovec. Boží, vyrovnaně, je to vyrovnané velice. Ještě si to někdo skočíte. To starší je výborně. Zasílu se pánu začátek. Pane Krátký se vstavuje. To je kratší dráze. Marta Kulenská ten nestojuje.
Ale proti si není zájemná, tak dobře přijde, tak to může všichni vynášť první. Vlastně nechci. Už jen stále na celé, pane. Marek Kroval, že stále vidí první místo, ale pane Krák, kdy se rozdává. Háčka Šula. Pane Krák, kdy je to hodně tempo, ale jak Marek Kroval. Oba dvou se vidíme, Simové, Rovin, Pane. A Marek Kroval, první letá, ale to je, pane, to je to. Takže Nikola Tůma první, takže Nikola Tůma první a vás